Čaťo! Tak právě jste byli svědky první výměny zahajovacího duo do dvojic, kde hostující trenér Michal Doucek nominoval Tomáše Šadina na pitcheru. Zhromáčí se vám představí, nebo respektive už je fakty sestava Vínáckou Martin Plekač a Petr Nekládek. Původní dvě výměny a stav je směrný 1-1. Tak Petr Nekládek to od začátku až dokonce zvládl výborně. Pomohl mu k tomu i nahrávkou jeho parťák Martin Plekač, který uvede balon do hry. Poslední výměnu dal do své režie hostující Milan Kučera, který zakončil druhé mimo dosah celakovických hráčů. Je srovnáno 2-2. Tak poslední měna vyzněla lépe pro hostující sestavu, která se ujímá vedení 3-2. Na 3-3. Domácí Martin Plekač si poradil s těžkou situací náramně, zakončuje svůj útok a proměnil ho ve čtvrtý bod pro celákovickou sestavu. Nastřelený blok Petra Nesládka. Bohužel poté míč zamířil do autu. Profituje z toho čakovická sestava. Aktuálně srovnáno 4-4. Out ze servisu v podání Tomáše Šadima a Čakovice odvrávají 4-5. V zápětí chybuje na svém útoku Milan Kučera a máme tady poprvé dvoubodový rozdíl a je tu timeout hostujícího trenéra Michala Doucka. A vy jste si mohli vychutnat zvuk trubek. Konec tajmu, jsme zpět ve hře, útočí Tomáš Šadim a útočí úspěšně, připisuje pro svůj tým pátý bod
Čakovice snížili na 5-6. Dostředu Čakovické obrany vyžila smeč Petra Nesládka. Jeho útok znamenal 7 bod pro domácí cestou. Souboj na síti. Out podání Petra Nesládka. 6-7 z pohledu Čekovic. Nic nezdáší měně, zakončovat bude Tomáš Chadim. Tak viděli jste souboj na síti mečařů a blokařů v jedné podobě Milana Kučery a Petra Nesládka. Úspěšnější domácí borec Čelákovice vedou 8-6. Podává Martin Flekač jeho smrtelné podání míří do autu. Z pohledu Čakovic 7-8 a máme tu první střídání. Přišel osvěžit Lukáš Souček, který z dnešní prostředí také velice důvěrně znám. Petru Nesládkovi se podařilo útok proměnit a domácí tým tak má 3 předboly. Hlasující Tomáš Chodin úspěšný. Na poprvé odoračí. Ukončení prvního setu. Takový se tak dále přetrvávají. Souboj ve druhém patře mezi Petrem Nesládkem a Lukášem Toutkem vyzněl pro domácího hráče. Čelákovice tak ovládli první set a půjdou do odvetného setu touto výhodou. Tak za zvuku trupek odstartuje na druhý set. Cestovi, jak jsme znali z úvodu, to znamená hostující Tomáš Chadim a Milan Kučera za Čakovice, za domácí tým, stabilní dvojice Petr Nesládek a Martin Flekač. Chadim lehce ulízl míč a poslal ho na patovou stranu. Proměňuje svůj útok, je srovnáno 1-1.
Pojďte, pojďte. Čas, zase bez boku, pojď tam chytit. Ty to má. Ve dvojicí čas poměrně nezvyklá výměna, kterou ukončil razantní smečí pod sebe Petr Sládek. Celákovice vedou 2-1, v tuto chvíli ostrý servis Martina Flekače, který nespracoval Milan Kučera a domácí dvojice odskakuje na dvoubodový rozdíl 3-1. Předchozí herní situace nerozhodila Milana Kučeru, pardon. Svůj útok zakončuje technicky, snižuje spolu svého týmu na 2-3. Dobrý servis! Čapa! A opět kvalitní zakončení Petra Nesládka. Čákovice! Domácí dvojice vede 4-2. Čákovice! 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 Tak Milan Kučera to udělal jako přes kopíra, opět technicky zatáčkou proměňuje svůj útok. Zapisuje trojku pro svoji přistavu. Tak domácí dvojice si zatím drží dvoubodový odskok. To je pokažené smečelné podání Martina Flekače a Štěvka na kontě Čakovické dvojice. Jak dopad? Dvakrát jsem ruchnul, jednou jsem vyhrál. Čako! Čako! Tak tohle byla jedna skoro se dá se říct doktorská práce Martina Flekače. Na končení a Česka pro jeho tým. Tomáš Sedim zvolil razantní zakončení, také úspěšné, snižuje na 5-6. Máme tu timeout. Tak opět krásný vstup, podání Torbek a smečující samozřejmě mečované podání. Zápěti technické zakončení Martina Flekače končí sítě, je srovnáno 6-6, druhý set, úvodní dvoj, semifinále playoff nohejbalové extraligy. Celákovice Čakovic i smečovaný servis podání Milana Kučery míří pas dokončí v autu. Celákovice opět o jeden bodík odskakují 7-6. Martin Flekač při obraném zákroku byl, dá se říct, na balonu, přesto se mu ho nepodařilo zkrotit
je srovnáno 7-7. Martin Flečák a jeho smeč pod sebe. Jeho práci osmínej trubky, takže to může užít při následném smyčovaném servisu. A už to Čakovice, konkrétně Milan Kučera. A nakonec celou výměnou končil Tomáš Tadím svou razantní smečí. Opět srovnává vyrovnaný druhý set 8-8. Jdeme do koncovky. Petr Nesládek si se svou rolí poradil, svůj útok proměňuje a je tu, jsou tu dva matchboly pro Silákovickou. Stavu dochází ke střídání. Hrdinou posledních okamžiků Petra Nesládka střídá Michal Kolenský. Protože Tomáš Tadim své technické zakončení namířil do autu. Celákovice ovládli úvodní duel dvojic a vítězí 2-0 na sety.